Lipenská a Orlická přehrada se naplnily vodou, pomohla teplejší zima a srážky. Strakonická nemocnice otevřela nové oddělení následné péče s kapacitou 630 lůžek. Fanoušci fotbalistů Dynama se dočkali nového autobusu v barvách klubu. Přeji vám hezký den za Jihočeskou televizi. I dnes jsme pro vás připravili čerstvé zprávy. Lipenská a Orlická přehrada jsou plné vody. Po loňském extrémním suchu se hladiny zvedly. V letošní teplejší zimě napadlo víc sněhu než minulý rok a častěji pršelo. Povodí Vltavy s výrazným snižováním hladin nepočítá, což je pro obce v okolí přehrad dobrá zpráva. Rybářské lodě, které byly před měsícem na suchu, jsou skoro celé pod vodou. Hladina vody v Lipenské přehradě stoupá. Tak přítok máme 24 kubíků a odtéká 6 kubíků, takže Lipno plníme. Na Šumavě několikrát napadl sníh a pak přišla obleva. Podle hydrologů je letošní zima srážkově průměrná, hlavně je ale teplejší než ta minulá. Část těch srážek vypadávala jako déšť, to znamená, že rychle odtékala, což mělo příznivý efekt tomu, že se naplní přehrady. Povodí Vltavy udrželo v létě hladinu Lipna na dobré kotě. Zimní srážky ale přehradě prospěly. Oproti konci léta jsme o metr a půl, tak víš. Orlická přehrada v horkém létu vysychala. Ještě na podzim byla hladina hluboko pod normálním stavem. Do února se ale zvedla o 9 metrů. Orlík se v podstatě už taky stabilizoval, takže Orlík už je taky v podstatě na hladině, která je v tomto ročním období běžná. Přítok je větší než odtok. Nádrže se v zimě plní vodou. Starostové obcí na Lipensku to přivítali. Tak současný stav vody v jezeře je lepší než v předchozím roce. Jsem přirozeně rád, že taková hladina je, jaká je dneska, a doufám, že se i taková podaří udržet pro to léto, protože chtě nechtě stav vodní hladiny pro Frimburg je dost zásadní věc. Obce a podnikatelé na Lipensku těží v létě z přílivu turistů. Špatný přístup do vody nebo převoz mimo provoz by znamenal ztráty. Sledují to a samozřejmě je to jeden z takových podnětů, jestli na to Lipno jet nebo nejet. Díky plným přehradám to ale na krizový scénář letos nevypadá. Lipno má ještě rezervu. Tahle kvota znamená, že máme ještě volný prostor 60 milionů kubíků. Nad nádrží na Šumavě leží ve sněhu zhruba 30 milionů kubíků vody. Hydrologové ale upozorňují, že dosavadní dešťové srážky nestačí. Nebylo to takové množství, aby se doplnil deficit z loňského léta, takže ten deficit v půdě ten vlastně ještě přetrvává. Hladina spodní vody je nízká. Po loňském extrémním suchu se situace výrazně nezlepšila. Pozorujeme deficit spodní vody v okolí Horní Plané. Je to dáno tím, že ani louky, ani lesy nezadržují tolik vody, co by bylo potřeba. Podle hydrologů by mohla mít vegetace na jaře málo vláhy. Nejvyšší škody v souvislosti se suchem by pak počítali zemědělci a lesníci. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Strakonická nemocnice otevřela nové oddělení následné péče. Pacienti budou mít možnost léčby ve zrekonstruovaném pavilonu. Lékařům i sestrám přinese změna prostředí lepší podmínky pro práci a pacientům vyšší komfort na pokojích. Strakonická nemocnice má nové oddělení následné péče, stanici sociálních lůžek a stanici intenzivní ošetřovatelské péče. V pavilonu je celkem 49 lůžek, z toho 630 míst pro pacienty, kteří sem přicházejí na doléčení. To je oddělení následné péče, my tomu nechceme říkat ani neříkáme LDNka. V pavilonu jsou lůžka pro pacienty z akutních oddělení chirurgie, interny, plicního a neurologie. Spektrum pacientů je různý, převládají většinou pacienti po cévních mozkových příhodách, rozcvičování, pak zde jsou i pacienti po úrazech. Na oddělení je 22 prostorných dvoulůžkových pokojů. Pacienti se sem přestěhovali před 2 týdny. Moc se mi tu opravdu líbí. Tam to taky bylo, ale tady je to lepší. Nechybí tady 10 koupelen i pro méně pohyblivé lidi. Na pokojích je vlastní sociální zařízení. Podle primáře má opravený pavilon několik výhod. Všichni pacienti se sloučili na jedno patro. Tudíž ubylo přebíhání mezi patry, je to přehlednější pro personál i výhodnější pro pacienty. Velkým přínosem je rehabilitace na stejném podlaží. Otevření pavilonu se vedle zástupců kraje účastnila i patronka oddělení následné péče Zdeňka Žádníková. Stěny zdobí přísloví pro potěšení. Velmi to funguje jako aktivizační prostředek, takže je to takové téma k rozhovorům, někdy k hádkám. Výzdoba je pro pacienty motivací k optimismu a lepší komunikaci. Průměrná doba doléčení je 33 dnů. Jsou to lidé, kteří potřebují dlouhodobou péči, to znamená, oni tady opravdu budou ležet dlouho a proto to prostředí musí být příjemné. Strakonická nemocnice vybudovala nové oddělení následné péče své pomocí za 3 měsíce.
Stálo nás to 2,2 milionu z vlastních zdrojů. Já hlavně musím hluboce smeknout před zdejšími zaměstnanci. Na odděleních pracuje 29. Právě oni se snaží o to, aby se tu pacienti cítili dobře. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. O víc jak milion korun přišla minulý týden jedna z bank v Prachaticích. Pachatel si balík peněz odnesl přímo z pokladny nebo trezoru a policie po něm zatím marně pátrá. Pravděpodobně je zlodějem některý ze zaměstnanců. Pokud ho kriminalisté chytí, hrozí mu za pronevěru až 8 let za mřížemi. Na jihu Čech přibylo dalších 6 nemocných s podezřením na příušnice. Celkem tak od začátku roku v kraji onemocnělo už 25 lidí. Vzhledem k tomu, že se nemoc ze začátku těžko rozezná od chřipky nebo nachlazení, 16 případů je zatím nepotvrzených. Mezi nemocnými převažují středoškoláci, 4 jsou studenti vysoké školy a 5 dospělých. Mezi dospělými časem ubývají protilátky a mohou se tak snadněji nakazit. Zdeněk Linhart, bývalý fotbalista českobudějovického Dynama, se přes Slavii Praha vrací zpátky na jih Čech. 21-letý útočník bude hrát na jaře za Táborsko. Jeho český klub se dohodl se Slavií na půlročním hostování. V táborském týmu by měl Linhart pravidelně nastupovat v útoku. Pomocí aplikace Dejtip lidé nahlašují komplikace, které jim znepříjemňují život. Rozbitá lavička, houpačka nebo výmol v silnici. V Kaplici tato aplikace funguje zhruba půl roku. Město pak na internetových stránkách informuje lidi o řešení jednotlivých problémů. V jihočeské metropoli hlášení závad mobilem zavedli už v roce 2011. Díra v silnici, nepořádek kolem popelnic nebo poničená lavička. Na podobné závady mohou upozornit obyvatelé Kaplice pomocí aplikace Dejtip. Občané, kteří samozřejmě žijí ve městě, nejlépe vědí, jak to město funguje a kde může vzniknout určitý v uvozovkách zádrhel. Aplikace je dostupná na webu a nebo si ji můžete stáhnout do svého chytrého telefonu. Když si taková maminka všimne, že na dětském hřišti je něco ulomeného nebo zničeného, tak samozřejmě použije svůj mobilní telefon, což se v několika případech už stalo. A tato věc byla řešena. Postup je jednoduchý. Mobilem vyfotíte závadu, připojíte komentář a odešlete. Podobný je postup i na webu. Hlášení závad mobilem využívají od roku 2011 například i v Českých Budějovicích. K aplikaci Dejtip se Kaplice připojila zhruba před půl rokem. Za půl rok fungování bychom si možná představovali, že lidé tyto aplikace budou používat ve větší míře, ale to se do budoucna zlepší, alespoň v to věříme. V Kaplici s lidmi komunikují také pomocí dalšího portálu, kterým je stránka ikaplice.cz. Má sloužit jak pro turisty, tak má sloužit i pro kapličáky a místní okolí. Pokud jste z Kaplice nebo máte v plánu výlet někde po okolí, najdete zde užitečné informace i aktuality. Najdou tam i veškerý řemeslníky, ubytovatele, restauratéry, samozřejmě veškeré služby na Kaplicku, které tu jsou. Samozřejmě najdou tam i kulturu veškerou, to znamená kino plus další kulturní akce. Informace mohou lidé na server zadávat sami. Infocentrum je schválí a akce se objeví na webu. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Migrační vlna se zatím Jihočeského kraje příliš nedotýká. Od začátku roku zadržela policie v kraji jen jednoho cizince, který se chtěl dostat z Rakouska do Německa. Koncem ledna objevila cizinecká policie v rychlíku u obce Rybník Maročana, který neměl doklady. Muž putoval zpátky do Rakouska. Statisíce lidí ročně projdou po Lazebnickém mostě v Českém Krumlově. Leží totiž na nejfrekventovanější turistické trase ve městě, z náměstí Svornosti na Krumlovský hrad a zámek. Čeká ho ale oprava. Loni se totiž zjistilo, že dřevěný most opět napadla dřevokazná houba Trámovka plotní. Životnost mostu se teď odhaduje do roku 2018 až 20. Běžkyně na lyžích Barbora Havlíčková vybojovala 8. místo ve sprintu na olympiádě mládeže v norském Lillehammeru. 15-letá běžkyně z Vimperka byla nejmladší ze 40 závodnic. Přesto se probojovala do finále. Barboru Havlíčkovou čeká ještě závod v klasickém sprintu a individuální závod na 5 kilometrů. Ulice Jihočeské metropole bude brázdit nový fanouškovský autobus Dynama. Je v černobílých barvách klubu a příznivce českobudějovického fotbalu bude vozit především na domácí zápasy týmu. Fanoušci českobudějovického fotbalu se konečně dočkali nového autobusu v barvách svého oblíbeného klubu. Ten původní, který jste v ulicích města vídali, už byl zastaralý a tak se rozhodlo dát mu nový kabát v decentní černobílé barvě. Vznikl nápad vytvořit autobus, který prostě bude kopírovat naše dresy, naše barvy. Myslím, že bude jeden z takových výjimečných vozů, že v těch ulicích bude vidět a myslím si, že i to sdělení vystihuje podstatu té věci. Fotbal není jenom černobílý, stejně tak jako život není jenom černobílý. Já doufám akorát, že se bude líbit našim fanouškům
a že se přijedou podívat na náš zápas nějaký a že nám přivezou nějaký to štěstí a že budeme vyhrávat. Určitě to za nás žádný výsledky dělat nebude ten autobus. Slibujeme si, že tu značku Dynama zase posuneme trošku jinam, než v tom povědomí současnosti je. Nový fanouškovský autobus příznivců Dynama bude jezdit na všech linkách českobudějovického MHDčka. Budeme se snažit, aby v době zápasu jsme ho nasazovali přímo na linky, které jedou vlastně kolem stadionu a mohou ho potom fanoušci využít. Fanoušci, kteří budou mít permanentky, budou moci svůj speciální fotbalový autobus využívat za darmo, a to hodinu a půl před zápasem a hodinu po zápase. Petra Pitra, Jihočeská televize. Ze zpráv je to vše. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na viděnou. Našemu maličkému byly 3 roky, když se náhle objevila rakovina. Náš život se převrátil na ruby. Nemocnice, léky, operace, okamžiky bez naděje i naděje. Ale do příběhu naší rodiny vstoupil anděl. Dobrý anděl, který nám pomáhá. Staňte se dobrým andělem a podporujte rodiny s dětmi, které se vlivem vážné nemoci dostaly do finanční tísně. Jako dobrý anděl víte, komu pomáháte. www.dobryanděl.cz Začínají aktuální zprávy o počasí a vítá vás Veronika Elhotová. Přeji vám hezký den. Úterý nabídne zataženo s občasným sněžením. V průběhu dne v polohách pod 500 metrů můžeme očekávat i déšť se sněhem. Foukat bude mírný vítr od severu, rychlostí 3 až 7 metrů za sekundu. V úterý se mírně ochladí a nejvyšší den teploty vyšplhají na 3 stupně Celsia. Nejtepleji tak bude na Jindřichohradecku a Českobudějovicku, kde naměříme 3. Prachaticko očekává 0 a mírnou zátěž na čísle 1 nám uvádí biopředpověď. Obloha v dalších dnech bude převážně zatažená. Nevyhneme se ani sněžení, a to i v nížinách. Denní teploty vystoupají na 5 stupňů. Podle meteorologů se ale zima pomalu loučí a v příštích týdnech bude nadprůměrné teplo. To je ze zpráv o počasí vše. Přeji vám hezký den a těším se brzy na viděnou. Jihočeská televize hledá do svého týmu redaktora zpravodajství. Požadujeme zájem o regionální dění, výbornou znalost českého jazyka, příjemné vystupování, samostatnost, komunikativnost a časovou flexibilitu. Zkušenost v oboru výhodou. Životopisy zasílejte e-mailem na adresu práce@jihočeskatelevize.cz. Více na stránkách Jihočeské televize. Střední škola a Vyšší odborná škola Kněžskodvorská České Budějovice nabízí široký výběr vzdělávacích oborů a programů 3-letých, 4-letých a VOŠ. Nově maturitní obor zahraniční obchod a ekonomika soukromého podnikání. Více na www.ssvos.cz. Věděli jste, že vás za 13 korun svezeme největší limuzínou ve městě? Vyšleme vaše zprávy do světa. Postaráme se o všechno na 4 kolech. Vyrazíme s vámi i mimo město. A nejen to, nejsme jen MHD. Auto Future, zastupující značky Fiat, Fiat Professional, Alfa Romeo, Jeep a nově Kia. Dlouholeté působení na trhu, nejvyšší kvalita poskytovaných služeb, autorizovaný prodej a servis. auto-future.cz. Švýcarsko-německá společnost Výkonomy hledá obchodní zástupce pro nově vzniklé pobočky v Písku, v Táboře a v Českých Budějovicích. Jste komunikativní? Chcete si přivydělat a máte obchodního ducha? Volejte 773 40 72 98. Plná taška. První budějovický online supermarket www.plnataška.cz. Dobrý den. Hostem studia Z1 dnes Nikola Fojstová z Českých Budějovic, mladá sportovní střelkyně, která v loňském roce vybojovala 3 zlaté medaile na mistrovství Evropy. Ahoj Nikolo. Dobrý den. Pojďme si nejprve říct, v jakých disciplínách, v jakých kategoriích si vybojovala ty 3 zlaté medaile.
Tak nejdřív jsem vybojovala zlatou medaili v družstvech v Arnhemu v Holandsku ve vzduchovce a pak v červenci v Mariboru, kde jsem vyhrála první místo v družstvech a pak v individuální. Ten individuální závod, předpokládám, že to je asi nejcennější medaile, přece no to jenom jo. Si toho vážíš nejvíc. No. Jaké byly podmínky ve slovinském Mariboru? Tak bylo tam velký horko, skoro až 40 stupňů, pak velký vítr. Prostě byly to takové horší podmínky. Přesto si vyhrála. Jaká byla konkurence? Kolik vlastně střelkyň soutěžilo s tebou v té kategorii? No tak hodně. Kolik? Okolo 40? Tak 60. Takže velká konkurence, no. Určitě. Jakou zbraní vlastně střílíš? Z jaké pušky? No tak se vzduchovkou a pak s malorážkou. A v tom slovenském Mariboru? Malorážkou. Malorážkou. Když by ses měla vybrat, tak která z těch zbraní je těžší? No tak malorážka. Řekni mi, představ nějak tenhle ten sport, sportovní střelba. Já myslím, že diváci tuší, o co tam jde, ale přece jenom řekni, v kolika letech si třeba ty sama začínala střílet? No tak já jsem začínala ve 13 letech. Už docela jako pozdě, no, že lidi střílí třeba už, já nevím, od 6 let taky. A kde byly ty první začátky, ty krůčky? V podstatě slyšel jsem, že jsi střílela od začátku na plechovky nebo někde no, na balíky? Na plechovky na balíkách, no. A bavilo tě to? Jo, tak proto jsem taky začala, no, střílet. A kdo tě k tomu sportu přivedl vlastně potom dál? No tak nejdřív strejda a pak vlastně se mnou začal chodit tačka a pak rodiče sehnali právě ten klub ve Strmovce, no, na Borku. To znamená, že jsi začínala střílet tady v Českých Budějovicích, ale teď už závodíš za jiný klub. Takže teď už za Rapid Plzeň. Jaké jsou podmínky v Plzni? No tak hodně dobrý. Je tam elektronika, teda jenom na malorážku, na vzduchovku teprve budou dělat. A parta? Je vás tam určitě víc. Takže střelci, jaká jsou parta? No tak normální, no. Kamarádi? Jo. Řekni mi, zatím tvůj největší úspěch je opravdu asi ta zlatá medaile z loňského šampionátu. Jaká byla radost? Protože ty si určitě nečekala, že dosáhneš takhle vysoko. No to ne, no. A radost? Co jsi prožívala, když jsi věděla, že už to máš v kapse? No tak byla jsem šťastná, no, že jsem to jako vyhrála. No. Oslavila jsi to nějak přímo na místě? Ne. Můžeš nějak popsat tu disciplínu? Vlastně je to sportovní malorážka, 60 ran v leže, takže o co tam jde? 60 ran, máš nějaký časový limit třeba na to, aby si odstřílela? Hodinu. Hodinu času. A co je cílem vlastně v podstatě při té střelbě? Já vím, že tam záleží na spoustě věcí. Asi to budou samozřejmě nervy, psychická odolnost. To hlavně, no, psychika. Jestli můžeš popsat, co rozhoduje vlastně při té střelbě? No tak psychika hlavně, když už to člověk tak jako umí, tak psychika, no. A ty s tím nemáš problémy, když jde o tak velký závod, jako je mistrovství? No tak jsem nervózní, ale musí to člověk nějak jako zvládnout, no. A máš nějaký trik, nějaký fígl, jak se tak říká, na to, jak prostě odbourat nervozitu? No tak začnu třeba myslet na něco jiného. A na co třeba? Na co třeba myslí Nikola Fujstová během tak velkého závodu, jako je mistrovství Evropy v Mariboru? Tak. Na co jsi myslela? No to to teď nevím, no. Ale šlo to prostě, jo, šlo dařilo to. Se ti. Jo. Řekni mi něco o sobě, jakou školu studuješ, kam chodíš? Tak studuju veterinární školu tady v Českých Budějovicích. A jak to jde dohromady se střelbou, protože toho času asi moc nemáš, takže no to ne. Kolikrát třeba týdně trénuješ? No dvakrát a pak ještě třeba nějaké sušení, jako na sucho střelba. No, na sucho střelba. A co škola, uvolňuje tě třeba na nějaké akce, závody, soustředění? Jo, to úplně v pohodě. Já se tě zeptám na tvůj střelecký vzor. Koho máš za vzor? No tak Kateřina Emons, no, asi. Určitě jsi se s ní v Plzni setkala? Jo, to jo. Jaká je? Normální holka prostě, no, nebo už paní, no. Paní, která má několik dětí no, a manžela Američana. No. Jasně. Řekni mi, jaký je tvůj sen, kam až by si to chtěla dotáhnout ve sportovní střelbě? No tak určitě na olympiádu, no, a uspět. A za jak dlouho tě můžeme tak zhruba vidět na té olympiádě? Teď už v příštím roce nebo letošním roce to nebude? Ne, no. Takže za 4 roky? V té další, no. Nevím. Mě by zajímalo třeba, kolik ran v tréninku odstřílíš, když máš takový klasický normální trénink, tak jak je to náročné v podstatě připravit se na závody. Kolik třeba časově? No tak mám 70 ran, no. 70 ran? No se vzduchovkou. A přitom tréninku v podstatě jak dlouho trvá? Ty jsi říkala 70 ran odstřílim, no. Tak jak dlouho to trvá? Tak přes hodinu.
2 hodiny. A v závodě je nějaký časový limit na to, aby si odstřílela těch 60 ran v leže? Kolik to je? Hodina. Mhm. Tvůj sen, ty už se o tom mluvila, je olympiáda. No. Co tě čeká v letošním roce? Máš za sebou úspěšnou sezonu v roce 2015, tak co v letošním roce? Jaký velký závod? No tak letos možná budu nominovaná na Evropu v Győru v Maďarsku. Győr, jasně. A teď vlastně jedu do Mnichova, kde se bude rozstřelovat po tu Evropu vlastně. Mm-hmm. Máš nějaké koníčky? Máš vůbec čas na nějaké koníčky ve volném čase? No, ani moc ne, no. Takže střelba a škola, nic víc v podstatě. Mm-hmm. Mě by ještě zajímalo, ty jsi vlastně v loni startovala i na letní olympiádě mládeže. Kde to bylo a jak jsi dopadla? Tak bylo to zase jako vždy v Plzni a dopadla jsem druhá ve vzduchovce a šestá v malorážce v leže. Mm-hmm. Byla jsi spokojená s tím výsledkem? No tak se vzduchovkou docela jo, akorát, že to finále teda no, jsem chtěla byla si druhá, ještě na to zlato, no, ale... přece no. Mm. A v té malorážce to se nepovedlo, no. Mm. I celkově závod. Sportovní střelbu teda piluješ spíš v Plzni, anebo tady doma v Českých Budějovicích? Narážím na to, jestli máš možnost tady někde trénovat. Co třeba teď v zimě? Trénuješ někde? No tak teď v zimě v dopravním podniku s vzduchovku a když pak začínáme malorážku, tak většinou v Hracholuskách u pana Těsnohlídka, no. Mm. A ty dva tréninky týdně, stačí to podle tebe? No, nebo by si potřebovala trénovat víc? Tak trenéři říkají, že bych jako mohla víc trénovat, no tak třikrát týdně. Jasně. Nikolo, já se tě ještě zeptám na tvůj cíl, protože já vím, že teď samozřejmě žiješ tím, že je ti teprve 17 let, co ti čeká v letošním roce, si říkala, v Maďarsku závody, ale máš nějaký velký cíl v dohledu, to znamená v nejbližších 3-4 letech, je to ta olympiáda nebo něco jiného ještě? No ta olympiáda, no, to víc ani vyšší není. Jasně. To je dost vysoký cíl. No. Nikola, ti budu moc přát štěstí v těch závodech, které ti čekají a doufám, že tě na té olympiádě jednou vidíme. Díky. Jo, ahoj. Shledanou. Jsme strůjci svých osudů, protože ani talent, štěstí či pouhá náhoda ke konečnému úspěchu nestačí. Cesta k němu bývá trnitá a plná překážek. Mnozí se po ní vydali, neodradil je první neúspěch a svého cíle dosáhli. Jsou houževnatí, pracovití, umí být tvrdí, ale i naslouchat ostatním. Nechte se jimi inspirovat. Sledujte příběhy úspěšných Jihočechů s Lenkou Pokornou. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Lesní družstvo obcí Přídolí se zabývá komplexními službami v oblasti lesnictví. Nabízíme vám těžbu a přibližování dřeva, pěstební činnost, výkup a prodej dřevní hmoty, odborná správa lesních majetků, prodej palivového dřeva dle požadavků klienta. Najdete nás na www.ldopřídolí.cz. Nově otevřená vzorková prodejna společnosti Pechasan ve Strakonicích nabízí koupelny, sanitární vybavení, obklady a dlažby. Pechasan, koupelna jak má být. Designový nábytek Officity. Spolupracujeme s italskými firmami. Nabízíme široký výběr kancelářského a sedacího nábytku. Italský nábytek Officity. Navštivte naše showroomy nově v Českých Budějovicích a v Praze. Officity. Zahoďte starosti za hlavu. Je tu pro vás Officity. Potřebujete taxi? Volejte 14014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice.
Náš program pokračuje pravidelným pořadem Tipy pro volný čas. Nevinná hluboká, to je unikátní spojení dobrého vína a historie. 20. února bude Podhradí patřit všem milovníkům královského moku. Ochutnáte vína vybraných vinařství a aby byla atmosféra co nejlepší, zahraje vám k tomu tradiční cymbálová muzika. Oblíbené folkové koncerty na návštěvě u Nezmarů budou pokračovat i letos. Jako první dorazí na malou scénu českobudějovického metropolu Kameloti v čele s Romanem Horkým. Kapela Kamelot, stálice už od roku 1982, má na kontě hity jako Zachraňte koně a na koncertě v Českých Budějovicích pokřtí své nové album. Jihočeské muzeum otevřelo první část stálé expozice s názvem Příběh města. Výstava vznikla u příležitosti 750. výročí založení města a věnuje se historii Českých Budějovic. Své místo na výstavě ve třech sálech našly exempláře z období gotiky, renesance a baroka až po předměty z novodobé historie. Návštěvník bude mít možnost vidět v expozici například středověkou zdobenou gotickou podlahu z kostela svatého Mikuláše, která je veřejnosti představena úplně poprvé. Jihočeská televize hledá do svého týmu redaktora zpravodajství. Požadujeme zájem o regionální dění, výbornou znalost českého jazyka, příjemné vystupování, samostatnost, komunikativnost a časovou flexibilitu. Zkušenost v oboru výhodou. Životopisy zasílejte e-mailem na adresu práce@jihočeskatelevize.cz. Více na stránkách Jihočeské televize. Zveme vás do IGI na unikátní výstavu modelů slavných staveb světa z 3D puclí. Uvidíte 80 skvostných budov z 35 zemí světa. Chybět nebudou zajímavé informace o nich ani státní vlajky zemí, ve kterých se nacházejí. Výstavu doplní fotografie a videa na LCD obrazovkách s jedinečnými cestovatelskými záběry. Výstava se uskuteční zdarma v přízemí pasáže IGI. Spaceback Fresh. Stylový vůz nyní s rozšířenou základní výbavou, včetně pětileté záruky, za cenu již od 300 890 korun při financování se Škoda Financial Services. Objevte atraktivní akční nabídku Fresh i u vozů Citygo, Rapid, Octavia a Yeti. Právě teď v autosalonech Škoda. Škoda. Simply clever. Autoservis Novotný, váš autorizovaný prodejce vozů Škoda v Týně nad Vltavou. www.autoservisnovotny.cz. Čtyři tlapky, pořad plný rad a tipů pro majitele domácích mazlíčků. Čtyři tlapky, to je pořad i pro ty z vás, kteří doma ještě žádného mazlíčka nemají. V každém dílu pořadu vám totiž představíme jednoho psa nebo kočku, kteří hledají domov. Čtyři tlapky, pravidelný pořad Jihočeské televize v úterním vysílání. Každý týden vás čeká nové téma. Domácí násilí bývá někdy rubem lásky. Nemlčte. Domácí násilí se týká každého z nás. Nebojte se promluvit.